Suspeva a Němčech tu mají kuče. Ty vole. Tak to svojče mě. Kamo, ty se mě hraň. Kamo, ty mě hraň. Já se mě hraň. No tak to já mám kurdo. To jsou tak výborné večerávky. Já mám kurdo. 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 Pošku, já mám kurdo. Vyjezdu. Sakra. Ticho. Ticho. Počkej. Nechá. Ticho. Hlavíme ticho. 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 A já prostě bych chtěl poprosit ten mikrofon. Zajímavý, a tohle to nefunguje. Google mi funguje. To se přeží. Aha, já si koukám na tvůj Google. Ty piču si malej, co pomyslíš? Jď si radši dát novou kartu, ať neví. Já jsem mi přeží. Já jsem v té propasti už. Ukaži story. Já to oznámení mám všechno vyplý, protože...